Ahoj, děti, podíváme se na stranu 48. Je nadepsána geometrická tělesa. Na žlutých rámečcích vidím, že si připomeneme základní informace o těch nejzákladnějších geometrických tělesech. Pojďme se na to podívat. Začínáme jehlanem. Jehlany jsou tělesa, jejíž stěny tvoří jeden mnohoúhelník a trojúhelníky stěně ve tvaru mnoho úhelníků říkáme podstava, zabarvena modře. Trojúhelníková, obdélníková nebo čtvercová a pětíúhelníková podstava, modře. To jsou podstavy. Ostatním stěnám říkáme boční stěny. Jedna z bočních stěn je zabarvena zeleně. Tak zde je jedna boční stěna a tady jsou další. Jedna a tady další, jedna a tady další. Jehlany mají hlavní vrchol vyznačen červeně a vedlejší vrcholy u podstavy. Hlavní vrchol, vedlejší vrcholy. Hlavní vrchol, vedlejší vrcholy. Hlavní vrchol, vedlejší vrcholy. Pojmenování jehlanů je odvozeno od podstavy například šestiúhelníková podstava, šestiboký jehlan. Tak, trojboký jehlan, čtyřboký jehlan, pětiboký jehlan. Tak, tohle to jsou informace o jehlanu. Podstava, boční stěny, hlavní vrchol, vedlejší vrcholy. Dobrý? Jdeme na hranol. Hranoly jsou tělesa, jejíž stěny tvoří dva schodné mnohouhelníky a rovnoběžníky. Stěnám ve tvaru mnohouhelníku říkáme podstavy, zabarveny modře. Takže hranol má dvě podstavy, stejné. Dvě podstavy. Ostatním stěnám říkáme boční stěny. Jedna z bočních stěn je zabarvena zeleně. Boční stěna a tady jsou další. Zase boční stěna a takhle další dokola, boční stěna a z boku další. Hranoly nemají žádný hlavní vrchol, takže jsou všechno to jenom vrcholy. Pojmenování hranolů je odvozeno od podstavy například šestiúhelníková podstava, šestiboký hranol. Tak, raz, dva, tři. Trojboký hranol. Raz, dva, tři, čtyři. Čtyřboký hranol. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Pětiboký hranol. Takže základní informace o hranolu. Dvě podstavy, boční stěny, všechno vrcholy. Jasný? Jdeme dál. Koule je těleso, pro které platí, že všechny body, které leží na povrchu koule, mají do středu koule S stejnou vzdálenost. Takže všechny body na povrchu tak, mají sem ke středu té koule stejnou vzdálenost. Poloměr koule R je vzdálenost od středu koule k jejímu povrchu. Tak to známe už u kruhu nebo u kružnice poloměr, takže tady je to do všech stran, takže poloměr té koule. Tak, koule je dost jednoduchá, můžu dál, výborně. Tak, ještě kužel. Kůžel je tvořen podstavou ve tvaru kruhu, znázorně na modře a pláštěm. Takže podstava kruhová a dokola plášť. Kužel má jeden vrchol. Takže u, ku, u kuželu si pamatujeme vrchol, kruhová podstava, plášť. Válec. Válec je tvořen dvěma schodnými podstavami ve tvaru kruhu. Znázorněny modře a pláštěm. Takže dvě podstavy, kruhové a dokola plášť válec nemá žádný vrchol, to je jasný. Takže kruhové podstavy, dokola plášť, válec. Tak ještě na závěr takový přehled: jehlany, hranoly, kužel, válec, koule. Zopakovali jsme si všechny základní informace o těchto geometrických tělesech. No a v dalších videích je pěkně použijeme